Dobrý den, jmenuji se Josef Kříženecký a jsem makléř společnosti Century 21 New Home. Dnes bych se s vámi chtěl podělit o jeden tip, který jsem nazval produkční cyklus realitního makléře. Když se podíváte na jednotlivé obchodní případy realitního makléře, tak zjistíte, že mají podobný cyklus. Každý z nich je potřeba nějak zahájit, zpracovat a ukončit. U realitního makléře rozeznáváme dva základní produkční cykly a jeden z nich je produkční cyklus nabídky a druhý z nich je produkční cyklus poptávky. Když bych to řekl velice jednoduše, tak u obchodního cyklu nabídky nejdříve vlastně scháníte nějakou nemovitost, na kterou potom scháníte kupce a vlastně když toho kupce máte, tak mu pomůžete s převodem té nemovitosti. V případě produkčního cyklu poptávky nejdříve máte nějakého klienta, který chce koupit nemovitost, potom vlastně pro ní tu nemovitost scháníte a když si nějakou nemovitost vyberete, tak mu pomůžete s převodem té nemovitosti. I když oba dva produkční cykly vlastně vypadají velice podobně, je mezi nimi velice zásadní rozdíl. V první řadě, když se podíváme na nabídku, tak je potřeba si uvědomit, že nabídka má vlastnosti, které u ní zpravidla nemůžete měnit. To znamená, nachází se v nějaké lokalitě, má nějakou dispozici, má nějakou výměru, prostě ta nemovitost nějak vypadá. A když byste nepoužili nějaký investice, které vám vlastně jakoby jenom zvyšují náklady s prodejem té nemovitosti, tak vlastně jediné kritérium, které u té nabídky můžete měnit, je její cena. Na rozdíl od poptávky, když máte nějakého klienta, který hledá nemovitost, tak vlastně jakýkoliv kritérium té poptávky se může měnit. Může se měnit požadavek na cenu, může se měnit požadavek na tu lokalitu, může se měnit dispozice, může se měnit umístění té nemovitosti a tak dále a tak dále. S tím, že chci říct jenom velice jednoduše, že je daleko složitější potom vlastně vyjít vstříc někomu, kdo vlastně má nějakou představu, kterou může vlastně kdykoliv měnit při tom nákupu nemovitosti. To znamená, pokud chcete být efektivnější při těch prodejích, pokud chcete mít vyšší produkci, tak je daleko jednodušší a snažší vlastně jít tím produkčním cyklem nabídky, protože tenhle ten případ se vám může daleko méně komplikovat. Tím bych vám chtěl popřát hrozně úspěchů vašich produkčních cyklů a na závěr bych chtěl říct, že pokud chcete být realitním makléřem, tak my právě takovéhle lidi hledáme, umíme vás zaškolit a pokud chcete být opravdu profesionálně realitní makléř, tak mi neváhejte kontaktovat. Děkuji a naschledanou.